historicky první internetové přednášce v naší klubovně, a to na zdravotní téma. My jsme měli přednášku s panem doktorem Kopáčem, potom s panem doktorem Válkem a dneska to bude teda virtuálně pan doktor Hnízdil. V úterý 16. dubna se v klubovně klubu seniorů Přístav uskutečnilo první internetové promítání. Účastníci zhlédli přednášku doktora Jana Hnízdila, propagátora psychosomatické medicíny, tedy oboru, který dává do souvislosti tělesné projevy nemoci s jejich psychickou příčinou. Doktor Hnízdil definoval nemoc jako informaci o tom, co ve svém životě děláme špatně. A tak po přednášce mohli přítomní zpytovat svědomí a přemýšlet, co ve svém životě změnit, aby byli zdraví. Sobě, k ostatním, ale k životě a zejména tedy k životnímu prostředí. Takže já respektuji, uznávám, vědecký výzkum určitě je důležitý.